No, tak samozřejmě v tom začátku, že jo, začátek byl jasný, byl daný, byl jsem s Péťou Nešněrovým parťák, jezdili jsme na štíty, jezdili jsme různě po České republice i do zahraničí, nakupovali věci, Péťa mi radil, jezdili jsme k Jirkovi Drahorádovi do Prahy a samozřejmě spousty věcí jsme si tam kupovali od Foxe a to mě provází prostě do dneška, že jo, měl jsem štěstí na lidi, kteří si všimli mojí práce. Není to jen tak, jako, že by mi to všechno spadlo do klína. Spousta lidí si dneska myslí prostě, jako, že si napíšete někam a všichni se zbláznějí, prostě to tak není. Zatím vším je nějaká cesta, relativně i skromnost a trošku úcta k tomu, co děláte. Ty lidi si toho všimli, já jsem za to vděčnej. Samozřejmě u nás jakoby Roman Veselý, že jo, zástupce Foxe v České republice, ten mě oslovil, kolik to mohlo být, 5-6 let zpátky, bohužel tenkrát to nevyšlo, já jsem nemohl, byl jsem vázaný na jiného partnera, s kterým jsem měl rozdělanou spolupráci. Roman to pochopil, samozřejmě mezi tím tam byli jiní lidi, úspěšní lidi, super kapraři. Po nějaký době taky to prostě nějakým způsobem se vyvíjelo i u nich, šli jinou cestou. Roman si prostě po těch letech vzpomněl znova na mě. Už možnost byla, prostě jsem do toho Foxe přešel, no, takže já jsem rád, že jsem týmu jednak mladých lidí, jednak v týmu úspěšné firmy a jsem vděčný za tu podporu, prostě, kterou mi dávají a na druhou stranu jsem rád, že prostě na mě nijak jakoby netlačí. Jo. Není to o tom, že by člověk musel za každou prostě cenu, oni vědí, co umím, co neumím a vědí, že prostě když to jednou nevyjde, že to vyjde na podruhý nebo na potřetí a za to jsem hrozně rád, že prostě nemám denně telefony, maily a nějaký prostě připomínky toho, co mám dělat, nemám. Už nejsem úplně nejmladší a vím, že prostě to není jenom o tom brát, ale je to o tom hlavně taky dávat, jo. Dneska spousta lidí si myslí, že prostě jste u nějaký firmy a ty vás prostě od rána do večera něčím zásobujou a vy si potom napíšete jeden článek nebo uděláte nějakou fotku. Ne, není to tak, jako je to dlouhodobá práce, dlouhodobá cesta a vy musíte být partneři, jak ta firma, tak vy a musíte prostě si navzájem pomáhat. Oni vás podporujou věcma a vy jim prostě na druhou stranu musíte ukázat za to, že něco umíte a musíte jim dát ty podklady pro to, aby oni se mohli prezentovat a to prostě se mi u toho Foxe dostává a za to jsem vděčný. No, spousta lidí se mě ptá, jako čeho bych chtěl dokázat v kaprařině. Já tvrdím, že tady není co jakoby dokazovat, jo? To je prostě náš koníček. Samozřejmě chci chytat ryby, chci jezdit po světě, Evropě, po Čechách, navštěvovat nové vody, ale dokazovat si něco, nevím, jako kdo je dneska úspěšnější v kaprařině, jako kdo chytne víc ryb, kdo chytne větší rybu, kdo má, já nevím, zastoupení lepší značky, nebo nevím, já v tom žádnej jakoby žebříček nevidím. Já jsem rád za to, co dělám, za to, kdo mě podporuje, za to, kde můžu chytat, jak můžu chytat, že se často dostanu do vody a mým takovým největším přáním je, abych tady byl vůbec celkově na tom světě co nejdýl a prostě si ten život a tu rybařinu, ten koníček užíval u té vody co nejdýl. A už jsem to řekl xkrát, chtěl bych jednou prostě na tom World Cup Classicu něco pořádného chytit a něco, aby jsme s klukama jakoby vyhráli nebo něco takového. To by se mi líbilo, jako tady si nemám vesměs to dokazovat, ale na tom VCCčku v té Francii, tam mě to prostě láká a tam bych chtěl jednou prostě nějakým způsobem uspět a to bych byl fakt rád. Jo, ptáte se mě často i na ten World Cup Classic, jako jsem jeden z mála, kteří tam jako v současné době jezdí pravidelně. Je to jiný, než to bývalo, jo. Je to omezený, prostě každá země má určitý množství týmů, který může mít, který můžou reprezentovat. A funguje tak, že prostě ten, kdo tam byl ten daný rok, tak má prostě přednost před těma ostatníma i ten další rok. Takže my co s klukama využíváme, přijde nám e-mail, že se můžeme zúčastnit, jestli chceme, nechceme, my si to prostě potvrdíme, zaplatíme a ta účast je svým způsobem jakoby daná, je jistá
A celý rok se na to těšíme, jakoby přijedeme tam, první večer prostě zase kecáme o tom, co bylo, nebylo, co se stalo za ten rok s klukama, který tam jsou s náma. Posedí se, pokecá se, popije se, druhý den už začíná být taková drobnější příprava, samozřejmě losujeme si pořadí, v jakém budeme losovat lovná místa, připravujeme si nějaké věci, čluny, montáže, pruty, takovýto základní už si chystáme v sobotu. No, pak večer se to většinou zvrhne, tam to si trošičku dáme do nosu, pokecáme ještě o ničem jiným než jenom o rybách a ráno to začíná, no, nebo vesměs ráno. Člověk je nervózní, že jo, jdete odpoledne losovat a tam prostě to je základ toho závodu, jo, co vylosujete. Není to o tom, co umíte, neumíte, jestli jste tam byl, nebyl, prostě špatně vylosujete a vesměs víte, že prostě budete neúspěšný. Když vylosujete dobře, ta šance je nějaká, jakoby, ale není to zaručený, prostě pak musíte podat i nějaký výkon, jako mít štěstí, musí tam ty ryby bejt, jo, každý rok je to jiný, termíny se posouvají, je jiný počasí, jiný vítr a každý to znáte, prostě jak to chodí na těch závodách. Los je základ a o tom to je. Každopádně my si to užíváme, těšíme se tam každý rok. Poznali jsme tam spousty kamarádů, přátel ze zahraničí, jo, kolegů z týmu, ať z Dynamite Bajců nebo i z českých, tady od Káji, Nikla. To poznáme se už spousty let a to mě na tom baví, že prostě tam přijedete a pozdravíte se tam s Lee Jacksonem, s Timem Paisleym a s takovýma legendama prostě anglický kaprařiny a to se vám jen tak nestane a já jsem rád za to, že se mi to prostě podařilo a že tu Českou republiku tam můžu reprezentovat. No tak samozřejmě využil jsem toho, že jo, jsme v Ústí nad Labem, máme tady velkou řeku, že jo, teče nám tady Labe a prostě se to naskytlo. Založil jsem si internetový obchod kaprařina.cz, 2-3 roky to prostě fungovalo bez prodejny a potom jsme prostě vyhodnotili situaci s kolegou a udělali jsme si prodejnu, no, udělali jsme to speciálku na kapra, protože to mě baví, to tak nějak umím, je to můj život a prostě využili jsme toho, byla tady díra na tom trhu, žádná kaprařská speciálka tady v severních Čechách nebyla. Šlápli jsme do toho, udělali to a dneska jsem rád, že to tak je. No, věnoval jsem se reklamě, tam jsem se toho vesměs zřekl a plným duchem jsem se prostě vrhnul do té kaprařiny a jsme tam do dneška se Evčou prostě ve dvou, děláme co umíme a prostě myslím si, že jsou lidi spokojení a když je potřeba, tak prostě mákneme, poradíme. Lidi mi volají o víkendu, zajedeme za nima, nemám s tím problém, jako co je potřeba, to prostě pro ně uděláme. Ale no, velká výhoda je hlavně to, že prostě ty víkendy tady trávíme, že jo, máme okolo sebe řeku, Labe, máme tady soukromý revíry, jo, je tady tolika vod, jezdí sem tolik rybářů, že samozřejmě kdykoliv, kdokoliv, co zapomene, nezapomene, ztratí, zlomí, prostě jsme tady pro ně, oni zavolají a jezdíme tam v sobotu, v neděli, ráno, odpoledne, večer, prostě co je potřeba, takže myslím si, že ty rybáři mají opravdu u nás komplexní jakoby servis a můžou se spolehnout na to, že prostě když tady jsou někde okolo nás, okolo Ústí nad Labem a něco jim chybí, něco ztratí nebo prostě potřebujou i poradit, tak prostě zavolaj a my jsme jim tam prostě na té prodejně kdykoliv k dispozici a to je myslím taková ta naše velká výhoda oproti té konkurenci. No, to je to hodně dlouho. Myslím si, že byl rok 84. Samozřejmě jako každý malý kluk a holka v té době jsem chodil do Pioníra a krom toho jsem sportoval, takže ani nevím, jako kdo mě k tomu přivedl. Jako v roce 1984 jsem začal. Začal jsem navštěvovat kroužek v Krásný Lípě a tam začaly ty moje první krůčky. Takže sám od sebe, že jsi viděl vodu, jo, viděl jsi nějakého rybáře, tak jsi se rozhodl nebo někdo? Ne, ani nevím, člověče, jestli to byli nějaký kamarádi nebo něco, to si nepamatuju. Těch vod jsme v té Krásné Lípě moc neměli, spíš malý rybníčky a celkově jsem prostě žil na malém městě a do té přírody jsme měli blízko a tak nějak mě to táhlo od začátku prostě k vodě do lesa.
I když to tak vezmu, potom, když jsem byl na základce a šel jsem na střední školu, tak jsem chtěl jít na myslivce, prostě vždycky mě to táhlo do té přírody a nevím přesně, kdo mě k tomu přemluvil, nepřemluvil, myslím si, že jsem šel takovým tím, takovou tou cestou toho srdíčka. No, prodejnu jsem založil až po e-shopu, e-shop jsme zakládali v roce 2007, pod názvem kaprařina.cz a prodejnu jsme otevřeli 2 roky na to, v roce 2009, někdy v listopadu. A byl to jasný jakoby krok dál, jak jít dál, prostě po tom e-shopu jsme prostě využili situace, tady v Ústí nad Labem byla rybářská prodejna, je tady dodneska rybářská prodejna, ale prostě nenabízeli tam ten sortiment, který prostě já jsem chtěl mít, ať pro sebe, nebo prostě nabízet těm jiným lidem, takže využili jsme situace a vrhli se do té kaprařské speciálky a fungujeme už vlastně 13. rokem, možná 14. a fungujeme a myslím si, že i lidi, i my jsme prostě spokojeni. Já bych si asi vybral Cassien, já jsem se tam byl jenom jedinkrát podívat a hrozně se mi to líbilo a samozřejmě, když jsem začínal, tak jsem hltal ty články z této vody a do dneška je to prostě taková legend voda a spousty článků o tom vycházelo u nás v zahraničí od těch vynikajících předních kaprařů a ta voda mě učarovala už jenom na ten první pohled a kdybych si mohl vybrat, tak bych si asi vybral Cassien. Cassien učaroval i z kusu papíru z těch časopisů, viď? Přesně tak. Je to legendární voda a prostě ty ryby tam byly krásný a myslím si, že jsou tam dodneska nádherné ryby a samozřejmě jsou horší podmínky, už to není to, co to bývalo, ale kdyby panovala ta situace a ty podmínky takový, jaký tam byly kdysi, tak bych ten čas svůj chtěl trávit tam. Jak se podle tebe staneš úspěšným rybářem? Je to dlouhá cesta, není to nic ze dne na den, jako to prostě vidí dneska spousty těch mladých rybářů, jo, začnou chytat a myslí si, že si napíšou 1-2 články, nebo dají nějaký reporty na Facebook, na Instagram a že jsou prostě slavný, není to o tom a myslím si, že to není ani o té velikosti těch ryb, jako který chytají, jo, všichni dneska chtějí prostě chytat velký ryby, my jsme takhle nezačínali, jo, my jsme prostě šli k vodě, chytali jsme pro radost a nikoho to ani nezajímalo, jo. Jako naše maximálně zajímalo, jestli jsem něco chytil, nechytil a jestli jsem něco domů přines nebo nepřines a to bylo tak všecko, jo, jako nehonili jsme se za nějakou velikostí ryb, jako byl to koníček, bylo to naše srdíčko a myslím si, že prostě tím to začíná a musí to ve vás zůstat, jo, a pak si prostě někdo po čase všimne toho, že to děláte dobře, že to máte rádi, že nad tím přemýšlíte, jo, dneska má i spousty lidí nachytáno krásné ryby, ale pak ho pozdravíte, seznámíte se a zjistíte, že prostě si s ním nemáte co říct, jo, nemá názory prostě nějaký rozumný, takže myslím si, že musí být jakoby i trošičku jakoby chytrej, musí to mít rád a jít prostě svou nějakou vlastní cestou a té cesty si někdo musí všimnout, jo, sám toho taky nedokážete, někdo si vás musí všimnout, kdo má tu možnost vás někam prostě dostat, ať je to majitel firmy, zástupce firmy, výrobce nějaký značky, bojlí, čehokoliv, to už je úplně jedno, ale musí si vás někdo všimnout a když prostě mu padnete do oka a děláte to dobře, tak o to je to jednodušší a já všem doporučuji, ať se nikam necpou, ať si počkají na tu chvíli, až je někdo až je potkají u vody, až je osloví, až prostě řeknou, hele, ty seš ten pravej a my bychom měli o tebe zájem a pak ty situace využít, ale nikam sám se necpat sám od sebe, protože to není dobře. Jak vznikla tvoje spolupráce s firmou Dynamite Bait? No, to byla trošičku náhoda. Já jsem od roku 2002 s Peťou Nešněrovým chytal vlastně pro Aleše Václavíka v Carp Servisu. Peťa mě tam tenkrát jakoby dotáhl, s Alešem jsme se domluvili, spolupracovali jsme a já nemám rád, když prostě někdo přechází z firmy do firmy a takže jsme to spolu táhli nějakých 7-8 let a pak prostě přišla situace, nabídka tady od firmy Normark, která začala vozit jakoby různý značky,
značky, nebo vozila už v té době různé značky a mezi tím se objevil Dynamite Bites, kluk z Ústí, mimochodem obchodní zástupce u Normarku, měl za úkol někoho sehnat, věděl, jak chytám, že chytám a prostě mě poptal, možná byla výhoda i to, že jsem měl prodejnu v té době už a tak nějak se to skloubilo dohromady a poptali mě, já jsem to vzal, s Alešem jsme se domluvili, že ukončíme spolupráci a v roce 2010 jsem přestoupil do firmy Dynamite Bites. Jaké jsou tvoje cíle? Cíle úplně nemám, jako nikam se nehrnu, jako samozřejmě chci chytat ryby, chci chytat velký ryby, malý ryby, je mi to tak nějak jakoby jedno, chci ten čas tam trávit u té vody a cíle úplně tak jakoby nemám, no, jako chci si to užívat a chci, abych z toho měl radost já, i když se něco podaří, tak aby z toho měli radost i ty ostatní. A by si se jednou chtěl podívat na ryby? Do Maroka. To je další z takových těch vod, co mě učarovali jenom z časopisu a z obrázků a do dneška mám jakoby v očích ty snímky od Jardy Těšinského a od Peti Šimoniče, který tam byli vlastně jedni z prvních, jako, nebo asi úplně první tady od nás z České republiky a to jim svým způsobem do dneška závidím a už tady s klukama se o tom bavíme asi 2-3 roky, že bychom tam mohli vyrazit a za chvilku mi bude 50, tak doufám, že se mi to splní a že třeba k té 50 se tam dostanu. Tak já ti to budu přát a díky za rozhovor. Děkuju.